Ahoj, jsem Nikol a studuji mezinárodní obchod na Fakultě mezinárodních vztahů VŠE. FMV jsem si vybrala hlavně z toho důvodu, že dává ekonomice a podnikání mezinárodní rozměr a teorii praktický aspekt. Na vejce se člověk konečně osamostatní, no a na Erasmu to platí dvojnásob. Tohle je moje kamarádka Valerie. Přijela za mnou do Prahy až z Mexika, odkud pochází. Potkali jsme se při studiu na Ecole de Management ve Štrasburku, kde jsem si našla kamarády z Mexika, Iránu, Kolumbie či USA. Příští semestr pojedu na stáž na pobočku Czech Tradu v Sydney. Díky fakultě mám už všechno domluveno. A navíc se mi stáž započítá jako součást studia. Na fakultě máme několik studentských spolků. Já jsem členkou spolku Skok, který propojuje učitele, studenty, ale i lidi z praxe, při networkingu i přednáškách. Spolek mi pomohl zjistit, čemu bych se chtěla profesně věnovat. Během svého členství jsem získala spoustu praktických zkušeností. Díky Skoku jsem potkala řadu zajímavých lidí z praxe. Minulý rok například bývalého viceguvernéra České národní banky Tomáše Nideckého. Jsem přesvědčena, že získané kontakty se mi budou hodit i v budoucí kariéře. No a co budu dělat po škole? Díky alumni mentoringu pravidelně probírám svoji budoucí kariéru s mentorkou Jitkou Němečkovou, absolventkou FMV. Jitka byla tiskovou mluvčí Prazdroje. Vyhrála titul mluvčí roku a její tým také ocenili jako PR tým roku. Jitčina kariéra i její zkušenost mě hodně inspirují a také motivují k dalšímu rozvoji. Prostě a jednoduše. FMV nabízí řadu možností pro realizaci i networking. Ať už jde o odborníky z praxe, či ambiciózní spolužáky. Na společných přednáškách, výletech i koncertech si tvoříme vztahy s potenciálními kolegy, partnery, ale hlavně přáteli na celý život. Fakulta mezinárodních vztahů. Kontakty měníme na vztahy.